Dneska se chystám ještě zaježdět Bonnevilleku. Pořád mi chybí nějaké kilometry do prvního servisu. Ani nevím, kudy ma pojedu. Až v Bohuslavicích jsem se rozhodl, že zaměřím na Luhačovice. Přece jenom na Uherské Hradiště je to sama rovina. Musím říct, že toho skutraře vůbec nestíhám. Pořád nemám Bonnevilleku v ruce. V Luhačovicích pořád nevím, jestli mám jet na Zádveřice nebo kam. Nakonec jsem se rozhodl na Slaviči. Přece jenom je tam dost klikatých cest, ale kam ze Slavičina, to fakt nevím. No první křižovatka, takže jdu doleva. No cesta nic moc, Bonnevillek má ještě tvrdé pérování, pěkně mě to vytřepe. Ale křížek, u toho už jsem kdysi byl na Suzuki. Prosím tě, netrlikuj tady a zmiz. Tak, v klidu si ještě zaparkuju, abych mohl udělat fotky. Snad se mi podaří stejná, jak jsem dělal se Stromkem. Tak, můžu pokračovat. Doprava je to na Valašské Klobouky. Tam se mi moc nechce. Vezmu to tedy doleva. Přede mnou se objevil hřeben Vizovických vrchů. A jsem se Hradicích. Zamávám kámošovi a pokračuji dál. Už jsem se rozhodl, kam pojedu. Vezmu to na Zádveřice a Vizovice. A ve Vizovicích jsem zjistil, že mi dochází benzín, takže šup na benzinu. A Bonnie to nejlepší, takže vervu. Děkuji vám. Nádherná klasika, zdravím. Teď jsme to kopí a to zajíždím. Už konečně znám i cíl dnešní cesty. Bude to přehrada Bystříčka. Takže jedu na Vsetín. A jsem tady. Městem jenom proletím. Už se totiž těším na zatáčky, které jsou nad Vsetínem v horách. Koukám, že nejsem sám, kdo to tady má rád. Prostě tyto zatáčky jsou parádní. A ten motor a ten zátah, to mě fascinuje. Prostě Bonnie je boží. Tak dám se doleva a za chvilku budu u hráze. No, je tady zákaz zastavení, zákaz vjezdu, ale na tu chvíli se tady dá postavit. Chtěl bych si udělat totiž fotky. Úkol splněn a vyrazím pomalinku domů. Vracet se přes hory nebudu, vezmu to na hlavní cestu Valašské Meziříčí Vsetín. Bál jsem se, že neodbočí, naštěstí byl chytrý a uhnul.
jezdit přes přejezd není žádná slast, pořád to pérování je tvrdé a nevyběhané. Tak až jsem na hlavní cestě. A ještě jeden přejezd. No tady se moc předjíždět nedá, takže jsem v koloně. Ale něco se vpředu děje. Zkusím si to zkrátit. No jenže to nejde. Je tam uzavírka. Hele, tak toto jsou klasici. Tady není kam spěchat, pořád kolona. Teď vyzkouší, jak Bonnevillka jede rychle. No a už jsem zase ve Vsetíně. Jsem aj unavený, takže si dám nějaký kafe a nějakou vodu. Moje oblíbená magnéska. Dobrý den. Double preso a tady tu vodu. Asi? Kartu na body máte? Ne. Hotovou kartou? Hotovou, tady ti. Musím říct, že s těma špuntama v uších vůbec nerozumím. Děkuji. Jo, cukrvíčku. Naschle. Ještě pošlu Evě SMSku, že už se blížím domů. Teď nejrychlejší cestou dom. Bude to teda opět přes Sirákov. Na tuto zatáčku vzpomínám, že při prvních jízdách na motorce mě pěkně vyškolila. Jsme zase ve Vizovicích. Ve Zlíně nepojedu po hlavní trase, vezmu to bokem. U centrového projektu odbočím na Kudlov a potom už to mám jenom kousíček domů. Tak a za chvíli jsem tam. Parkuji a zjišťuji, že mi chybí ještě pár kilometrů. Nevadí, vyjedeme si s Evou.